Špacír, který jsem pro vás připravil tentokrát, nebude zvát na žádný výlet do historie ani do vzdálených krajů. Společně s mladým malířem Ondřejem Soukupem si v něm představíme umělecký směr zvaný digitální malba. Na úvod musím zmínit, že digitální malba se v mnohém podobá malbě klasické, i když, jak si jistě sami dokážete představit, má digitální médium značnou výhodu. Pojď nám popsat trošku tu cestu od prázdného monitoru po kompletně hotový obrázek. Tak on ten monitor není úplně až zas tak prázdný, je tam potřeba grafický program. Já pracuji ve Photoshopu, takže nejdřív spustím tenhle grafický program. Připojím k počítači tablet. Je to prostě přídavné zařízení k počítači, na který se dá malovat v podstatě jako tuškou. Pak ten grafický program mi řeší všecko to míchání barev. Zobrazuje se mi na tom monitoru pak ty tahy štěcek. To by mě zajímalo, když klasicky maluju, tak si můžu měnit štětce. Široký, úzký, měkký, tvrdý. Jak to probíhá tady? Je to taky možný, akorát je to všecko na tom počítači, se to mění tloušťka, nastavím si, jestli je tlustý štětec 10 cm nebo 2 cm, všecko tam jde nastavit. V čem vidíš největší výhodu toho počítače? No, největší výhodu počítače vidím hlavně v tom, že nepotřebuju tak velký prostor jako na tradiční malbu, kde je potřeba, když chci dělat větší formáty, tak opravdu větší prostory. A další výhoda, kterou vidím v té digitální malbě, je, že pak nemusím, nebo tradiční obraz musím přefocovat, aby ho mohl vystavit na internetu různě tak a musí se to zase kvalitně přefotit, aby to vypadalo jako normálně. Když to s tou digitální cestou, tam nic takového nehrozí a hlavně můžu to vytisknout od pohlednice až po nějaký větší formát, třeba i 4 metry. Jak dlouho trvá, než uděláš takový obrázek, třeba jako je tady za námi? Takže tenhle ten zrovna, ten mi trval několik dní, já tak 4-5 dní, s tím, že jsem nepracoval 24 hodin plus noc, ale nějaký čas jsem na tom strávil, takže tenhle zrovna kolem, já nevím, 14 hodin, jinak je to kolem 5-6 hodin. Digitální malba je samozřejmě v mnohem jednodušší oproti té klasické. Dnešní špacír byl, jak doufám, aspoň malou inspirací pro příznivce moderní výtvarné tvorby. Tak zase příště, na viděnou.